Takže zdržen Frinty zásu do Šrika. No a dneska to bude trochu jinak Šriko, než jste na mém kanále zvyklí. Dneska to bude teda story time, kde budu prostě vyprávět nějaký příběh z mýho života. A tohle bude rovnou takovej, dá se říct, čerstvý příběh, který se odehrával v únoru tohoto roku. A bude to teda, jak jsem dostal poznámku a vlastně jsem ani nic moc neudělal. A ještě taková perlička na konci. No a teda jo, můžeme se na to vrhnout. Psal se únor 2022. No a já jsem právě přišel do školy, vešel jsem do své třídy. No a jelikož tu dobu byla naše češtinářská nemocná, no tak jsme měli supla. Samozřejmě každý, kdo chodí do školy, ví, že když máte supla, je to to nejlepší, protože buď to neděláte nic, anebo máte na svou dobu samostatnou práci. A ty učitele to ani nekontrolujou a taky většina tříd, třeba jako my, ty učitele občas trolí. No a právě o tom nebude tak trošku nějak ten příběh. Čau. Hele, máme toho supla ještě ne na češtinu, nebo už je učitelka zdravá? Jo, máme. Jo, a koho? Máme jí říkat třeba pančilka českolipská. Českolipskou. Si děláš srandu, ne? Českolipská je taková ta učitelka, kterou nikdo nemá rád. Je to taková ta stará učitelka, která nosí brýle. No a asi nikdo na té škole jí moc nemá rád. No a právě spousta lidí od ní dostává poznámky. Byl to když tak čtvrtek, mám to tady ve svém deníku, takže se tady můžu položit a můžu se to tady takhle přečítat. Když vešla teda do třídy, no tak se nás zeptala, jestli máme od naší pančelky zadat nějakou práci. Což my jsme samozřejmě neměli. Nic nepřišlo a ona ani o ničem nevěděla. No a ona prostě odešla, jo. Takovou tou typickou NPC chůzí, prostě odešla ze třídy a nic neřekla, jo. A za 5 minut se vrátila do třídy, no a řekla nám, ať si otevřeme teda učebnici, no a zeptala se nás, na jaké straně teď jsme. Což asi nikdo neví, protože my většinou v té učebnici něco přeskakujeme, neděláme, že stranu po straně. Takže jsme se docela dohadovali, že na jaký straně teda teď jsme. No a když jsme se to teda našli, no tak nám pančelka Českolipská řekla, ať si udělám nějaký to cvičení. Přičemž ještě to se mě v tu chvíli na něco ptal můj divný spolužák, který seděl právě o lavici vedle mě. Takže se mu něco řekneme, co to už bylo. No a ona nás tak nějak jako mírně napomenula. Tohle se pamatujte, tohle bude taky docela trošku důležitý. No a teda dělali jsme co v učebnici, nevím, co to bylo. Myslím, že to bylo něco na činný a trpný rod, už nevím. Bylo to přece jen půl roku dozadu, takže... No a teda, bylo to jednoduché, a když a potom řekla, cituji... A až to budete mít hotový, můžete si dělat, co chcete. Jo, takový prostě tichý samostudium, každý asi zná. Vy můžete být dokonce i občas na mobilech. No a teda, dodělal jsem to, bylo to úplně jednoduché, takže jsem to dělal prostě úplně na pána. No a teda, stál jsem do tášky a vytáhl jsem se sušenky, bebe, dobré ráno. Teď to začne být zajímavý. Rozdělal jsem je, začal jsem je jíst, nabídl jsem i mým kamarádovi Láďovi a ještě Dominikovi, který seděl přede mnou. No a pančelka Českolipská si nás všimla a hned v tu chvíli se mě zeptala na jméno. Tak jsem teda řekl teda své jméno a řekla, že píše poznámku za to, že svačím o hodině. Řekl jsem jí teda, že řekla, že si můžeme dělat, co chceme, ale ona i tak řekla, že je prostě ještě hodina a že můžeme, že nemůžeme svačit. Přičemž i ještě jeden spolužák říkala, že můžeme si dělat, co chcete, takže já za nic vlastně nemůžu. Potom teda napsal tu poznámku a ještě taková perlička, za kterou se i stydím, když za nic nemůžu. Ona odcházela, už jako nikdo to neslyšel, já jsem byl asi jediný, kdo to slyšel, že to řekla, protože už byla přestávka, všichni se bavili. A ona odcházela a řekla: a pan učitel Hubálovský může očekávat z bakaláří zprávu. Jsem myslel, že chcípnu. Reálně, co to mělo znamenat? Já vůbec nechápu, proč to řekla. Jen tak prostě to řekla, ale ona je divná, ona říká takovéhle věci každému. Takže, jo. Tady ten příběh ale ještě nekončí, i když by mohl. Ale teď přijde ta, asi ta nejhorší věc. Přijdu teda domů,
No a asi za hodinu a půl přijde moje mamka a ptá se mě na tu poznámku. Tak jsem teda řekl, že vlastně ona řekla, že můžeme na konci hodiny jíst a ona mamka řekla, že jakože OK. A pak ještě jsem řekl, aby mi tu poznámku přečetla a jsem dost rád, že jsem to udělal, protože ona mi to přečetla. No a teď přijde epický plot twist. Českolipská tam napsala, že jsem svačil celou hodinu, až mi napomínala, ale až na konci se rozhodla, že teda mi dá poznámku. Já řekl jsem teda, že to není pravda, že Maxime mě teda jednou napomenula, ale to bylo kvůli něčemu úplně jinému. Vůbec to s tím nesouviselo, vůbec to byl úplně random. A nevím, jestli to dá brát jenom na, jako napomenutí, protože nás Maxime viděla a něco ukázala prostě na nás, že ať jsme sticha. Z toho teda plné ponaučení, nebuďte idioti. A navíc to, že vlastně kdyby tam nenapsala tu poznámku, kdyby to nenapsala takhle, tak vlastně OK, technicky bych za to i z nějaký části mohl já. A pravděpodobně by z toho neměla ani až tak velkou vinu. Ale ne, ona to tam musela prostě takhle napsat. No. Tak jo, tohle bylo pro toto videjko vše. Pokud se vám líbilo, si pamatujte dát like, odběr, napište koment, videjko zde všem svým kamarádům. Pokud jste další nějaký story time, takovýhle příběhů podobných ze školy anebo z mýho osobního života, mám docela dost, takže jo, mohl bych udělat z toho klidně i celou sérii. Tak, no a teda, zatím jako vždy, hezky český youtuberský, čau.